Tak dobré ráno, dneska si ukážeme, jak si uháčkovat na Velikonoce krásné velikonoční vháčkované vajíčko, že se nám blíží Velikonoce. Připravíme si sněhurku, přízi, vhodný háček k tomu. Tak a začneme na kroužku z 12 řetízkových ok. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Spojíme do kroužku. Jo, ještě 11, 12, tak, přesně. Teď spojíme do kroužku, do prvního očka vpíchneme, spojíme pevným očkem. Tak, máme kroužek z řetízkových 12 řetízkových ok. Tak, do další řady uháčkujeme nejdřív dvě řetízkové očka. Jedna, dva. A teď uháčkujeme do toho kroužku 23 dlouhých sloupků. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 22, 23. Tak spojíme kroužek pevným očkem do druhého řetízkového oka z toho začátku. Tak, mám pevné očko. Tak, máme kroužek hotový. Tak, teď přejdeme do další řady 1, 2, 3, 4, 4 řetízkovýma očkama. 1, 2, 3, 4. Tak, oháčkujeme oblouček. 1, 2, 3, řetízkový oka. 1, 2, 3. A uděláme do každého dlouhého sloupku z předešlého kroužku třikrát nahozený dlouhý sloupek. Takže jednou nahodím, dvakrát, třikrát. Píchnu do dlouhého sloupku, do očka a udělám třikrát nahozený dlouhý sloupek. Jednou, po druhý, po třetí, končím. A zase udělám oblouček ze třech řetízkových oček. Jeden, dva, tři a zase třikrát nahozený dlouhý sloupek. Jeden, dva, tři. A vpíchnu do dalšího očka z dlouhého sloupku. Tak zase postupně. Dám jeden, dva,
3. Protáhnu. Tak, máme další nahozený sloupek. Já mám zase 3 očka. 1, 2, 3. A 3x nahozený sloupek. 1, 2, 3. Se do dalšího očka vpíchnem. Jeden, dva, tři, protáhnu. A takhle postupuju celý kolečko obháčku vždycky. 1, 3x nahozený dlouhý sloupek a 3 oblouček ze 3 řetízkových ok. Tak, kroužek máme skoro hotový. Ještě uděláme poslední 3 očka. 3x nahozený sloupek. Píchneme do posledního dlouhého sloupku z předešlé řady. Tak, poslední 3 řetízková oka. Píchneme to do 4. řetízkového oka z toho začátku. 1, 2, 3, 4. Sem. Děláme pevné očko. Tak. Přejdeme do další řady. Takže jedno řetízkové oko a jeden krátký sloupek tam též. Takže udělali jsme jedno řetízkové oko, jeden krátký sloupek. Sem, tak. A teď uděláme krátký sloupek do obloučku jeden a 1, 2, 3, 4 řetízková oka. 1, 2, 3, 4 a zase do obloučku. Jeden krátký sloupek do toho 3x nahozeného dlouhé sloupku. Zase další krátký sloupek. A hned za to, do toho obloučku zase krátký sloupek. A zase uděláme 4 řetízková oka. 1, 2, 3, 4. A zase do obloučku, ještě do toho samého. Krátký sloupek. Do 3x nahozeného dlouhého sloupku další krátký sloupek. A do dalšího obloučku hned za to další krátký sloupek. Vždycky takhle 3 krátké sloupky, do obloučku, do sloupku, do obloučku. 4 řetízková oka, 2, 3, 4 a zase krátký sloupek. Do obloučku, do toho samého, do dlouhého sloupku 3x nahozeného další krátký sloupek a ještě krátký sloupek za to. Takže 1, 2, 3. 1, 2, 3. No a takhle postupujeme zase celý kolečko v obháčku. Je vždycky 1, 2, 3 krátké sloupky, 4 řetízková oka, oblouček a zase 1, 2, 3 krátké sloupky. Takhle celé kolečko uděláme, sejdeme se na konci. Tak, máme řadu hotovou, skoro, ještě uděláme poslední oblouček, 1, 2,
tři, čtyři. Do toho samého obloučku teda ještě jeden krátký sloupek. A pevným očkem spojíme do toho prostředního krátkého sloupku. Tak, uděláme pevné očko. Tak, teď přejdeme takhle do prostředka toho obloučku pevnými očky. To znamená, že píchneme do dalšího krátkého sloupku, uděláme pevné očko. Píchneme do obloučku, uděláme pevné očko. A ještě jednou píchneme do obloučku a uděláme ještě jedno pevné očko. Tak jsme u prostředka toho obloučku z řetízkových ok. A teďka přejdeme do další řady. Řetízkovým očkem do toho samého obloučku děláme ještě krátký sloupek. A teď budeme dělat 1, 2, 3, 4, 5 oblouček z 5 řetízkových ok a vždycky do toho obloučku předešlého uděláme do prostředka krátký sloupek. Takže 1, 2, 3, 4, 5, najdeme oblouček, do obloučku píchnu, dělám krátký sloupek. A zase. 1, 2, 3, 4, 5. A zase najdu další oblouček a zase tam píchnu a udělám krátký sloupek. A zase. 1, 2, 3, 4, 5 řetízkových oček. A zase do toho předešlého obloučku udělám krátký sloupek. A takhle budu pokračovat zase kolem dokola, celý kolečko, dokud nebudu mít hotovo, až na konci se sejdeme. Tak, už máme řadu skoro hotovou. Uděláme posledních 5 řetízkových ok. 1, 2, 3, 4, 5. A vpíchneme do krátkého sloupku, kterým jsme začínali, a uděláme pevné očko. Tak, máme řadu hotovou a zase přejdeme pevnými oky do prostředka toho následujícího obloučku. Takže jedno pevné oko, druhé pevné oko, prostředka, děláme jedno řetízkové oko pro přechod do další řady a jeden krátký sloupek do prostřed. Tak. A teď budeme dělat zase poslední řadu z 5 řetízkových oblouček a do toho předchozího obloučku krátký sloupek. 1, 2, 3, 4, 5. Krátký sloupek do obloučku a zase 1, 2, 3, 4, 5, stejně jako předchozí řadu. Takže jedeme. 1, 2, 3, 4, 5. Krátký sloupek do dalšího obloučku. A 1, 2, 3, 4, 5. A zase krátký sloupek do dalšího obloučku. A takhle budeme. Zase objedeme celou řadu, sejdeme se na konci, kde ukončíme tu první polovinu. Tak, řadu máme skoro hotovou. Děláme posledních 5 řetízkových oček oblouček. 2, 3, 4, 5. A píchneme do krátkého sloupku ze začátku řady. A uděláme pevné očko. Tak ještě jednou protáhneme. Tady. Ustříhneme. Protáhneme celou nit. A zakončíme. Tak. Máme první polovinu. A stejným způsobem uděláme i druhou polovinu vajíčka. Takhle první polovina.
stejnou druhou polovinu děláme stejně. A než začneme dělat poslední obloučky, tak vám ukážu, jak potom vajíčko spojíme dohromady, jak tam vajíčko vložíme a jak to spojíme obě ty poloviny dohromady. Skoro druhou polovinu hotovou. Skončila jsem před poslední řadou. Tady jsem si najela dvě pevný očka doprostřed toho obloučku. Dělala jsem jedno řetízkové oko a jeden krátký sloupek. Tak a teď budeme spojovat obě ty poloviny. To znamená jeden, dvě řetízkový oka, pak uděláme pevné očko do obloučku, spojíme dohromady a zase jeden, dvě řetízkový oka a do té poloviny do obloučku děláme krátký sloupek. A zase jeden, dvě řetízkový oka, spojíme s druhou polovinou pevným očkem s obloučkem, zase jeden, dvě řetízkový oka a spojíme. Předvedu. Jeden, dvě řetízkový oka spojíme s obloučkem, pevným okem. A zase uděláme jedno, dvě řetízkový oka a krátký sloupek do obloučku z téhle poloviny. A zase jeden, dvě řetízkový oka. Najdeme další oblouček z té druhé půlky. Děláme pevný očko. A jeden, dvě řetízkový oka a krátký sloupek do téhle poloviny. A zase jeden, dvě řetízkový oka. Pevné oko. Tak. A zase. Jeden, dvě řetízkový oka, krátký sloupek. Tak, až budeme tak ve tři čtvrtě, tak ukážu, jak pak to spojíme s tím vajíčkem. Je spojený ty kolečka. Takhle krásně. Vložíme vajíčko do návleku. Tak, pěkně si to tam centrujeme. Bylo pěkně napjatý. Patrně, aby jsme vajíčko nepraskli. A pokračujeme dál. Zase tak, jak jsme dělali jeden, dvě řetízkový očka. Najdeme si oblouček. Děláme pevný oko. Pěkně si to stáhneme, ten návlek. A zase uděláme jeden, dvě řetízkový oka, krátký sloupek do téhle poloviny a furt dál až do konce. Jeden, dvě řetízkový oka, pevné očko, spojíme půlky. Jeden, dvě řetízkový oka, krátký sloupek a až do konce. Tak zapošijeme, krásně to vypneme a máme vajíčko hotové. A takhle můžeme dělat různé barvy, můžeme dělat zežíhanou sněhurkou, nebo můžeme dělat červený, žlutý, zelený, prostě všechny různé barvy, fantazii se meze nekladou. Tak přeju hodně úspěchů a zábavy při tvoření velikonočních vajíček.